Takže čau lidi, vítejte u nového videa a dneska si zahráme novou hru, pro mě teda, plus série. A bude to Portal 2, jednička, sorry. On nejde vypnout. Dobrá. Hello and again, welcome to the Aperture Science Community. Já si můžu. Tak. Okay. Nejsou tady titulky? Otázka. Asi ne, že? Ok, nevadí. Ok. Jasný. Aj. Ok. O, to jsou já. I'm woman. Finally. Ok. Vůbec nevím, o co go. Ale to se dovíme. Ok, jasný, to jsem pochopil. Jasný. Já potřebuju možná jinou sensku. Jo, tohle bude dobrý. Tak a tohle to bude naše nová série, kterou budeme točit. Vůbec nevím, jak je to dlouhá hra. Vůbec netuším. Absolutně. Takže, jo. Doufám, že... Jo, to se mění. Je tady. Jo. Ne! Ach jo, se to zavřelo. A tak. Open the portal. Děkuju. Ježiš, tohle bude otravní. Jo, já zapomněl. Ach jo, dement. Open the portal. Děkuju. Tak se počkáme, tak. Dobrý, já jsem trochu byl. No, dementní, to je jedno. Takže jo, nová série. Dejte odběr, dejte like. A jo, jdeme na to. Jdeme to pořádně rozehrát, nebo... I don't know, jak to říct. To se asi uložilo. Jo, uložit. Okay. Oh, jo! Portal Gana! New. Dej mi to! Já chci to portal gano. Dejme to portal gano. Oh hell yes. Počkej. Jak se to přebíná? Aha. Ona to byla otevřený. Ajajaj. Proč mě nejde ta oranžová? No to je jedno. Jdeme pokračovat. Možná teď bylo jenom za úkol tu modrou. I see. Dobrý. A máme portál! Hell yes. Máme portál. Please
Máme miniaturu, tak. New. Okay. New. Well done. Remember, the Aperture Science bring your daughter to work day is the perfect time to have her tested. Okay, I guess. Takže nejsou titulky. No, ale tohle mi bojí. Nebojte, mám ještě dvojku portál. Jinak by to bylo, není to moje, já jsem to nekupoval. Jak je nově na Steamu ta Steam rodina, tak mám s kámošema propojenou knihovnu, takže proto to mám. OK. Jasný. To rozumím. Jednoduchý. OK. Jo, takže teď budu... Teď to budu dělat sám, OK. Že bychom měli v uvozovkách tutoriál asi za sebou. Když to tak řeknu. OK. Takže už nám do toho nebude kecat. Jasný. Ne, počkej. Tak. Jo. Rozumím. A... Jo. Oh my god. Takhle mě baví. To mě nenapadlo, že to bude nahoře. OK, mě nenapadlo, že to bude nahoře. Ach jo. OK, what is this? A jednoduchý. Zatím je to jednoduchý. Zatím. Zatím no. Uvidí se, jak to bude. Uvidí. Uvidí se. No, jak můžete napsat komentář, jak se vám tohle z toho líbí. Jo. Takhle? Jo. Jo. Jo, rozumím, jo, dobrý. Kurva. Ne. No, jedem. Parkour! Tak něco. Já čekal, že to doskočím. Dobře, tohle není Minecraft, rozumím. Jsem čekal, že to fakt skočím. Oh, žena. Woman. Finally. Woman. Jo. Dunun. Jsem fakt říkal, že to skočím, ale takhle se prej na... Jít! Tak, jedem další level. Nebo... Nevím, jak to mám říct. Bylo tam něco 19, takže... Vůbec netuším... kolikátý děláme.
18. OK. Jo, rozumím. Ale tohle si uděláme až příště. No nic, díky vám, že jste se koukali, zanechte like, odběr, koukejte se mě dále, zatím bye bye.